Takže čus. Tě tady vítám u dnešního farvlogu ze Žní 2023. Konkrétně teda z pšenic. Aktuálně tady teda sekáme fousatou odrůdu. Je to hezky takhle vidět. Má fousky. Máme tady dvě sklízecí mlátičky, nebo dva kombajny. Nalevo je John Deere S780i na pásech. A napravo je starší kombajn John Deere STS9880. Oba dva sekají na navigaci. Takže tady se využívají moderní technologie. Péťa v S-ku aktuálně dělá průsek. Tady se dodělává třetí souvrať. A tady máme teda dnešního mazlika. Fen 936 Vario s novým ovládáním Fen One. Zatím tříosej návěs Krampe Big Body 800. Jo, tady vepředu závažíčko od Easymasu. Dvojitý 900 kg a 600 k tomu, takže dohromady 1500. No, myslím, že to 900. Jo. 900 a 600. Tady máme hromadu žita, co se sklízelo. Máme tam nahoře plachtu. Ještě přídavný žebřík kvůli plachtování, aby se dal sunat, protože tady ten je tady přivařený originálně. Návěs teda má nucené řízení, čili řízení tady pomocí těch dvou písnic, nebo táhel. Akorát, že Peťa s S-kem to prosekne a budeme sypat. Z STS-ky jsem teď bunkr vzal před chvílí, než jsem začal natáčet. Traktor teď oslavil dneska 300 motohodin prvních. Takže už tady s náma něco málo pojezdil. Všechno v dopravě. V poli ještě nic nedělal, nic netahal. Žádný disky, žádná sečka, nic takového. Všechno pouze ta doprava. Ať už teda doprava z pole někam, čili při sklízení, při žitech, anebo teda aplikace kukuřice, teda aplikace Kejdy, já už přemýšlím na více věcma, ale to je jedno. Něco k těm porostům, už se sekaly pšenice na pár polích. Výnosově jsme teda sekali, nebo kluci sekali včera pšenice a ta vysypala 12 tun. Ne z monitoru, ale normálně sečtení přivezeného zboží na poskyzňovou linku. A v rámci teda toho, kolik je na poli hektarů, tak tím výpočtem vyšlo, že když se to vidělo těma hektarama, takže na hektar to vycházelo nějakých 12,2. Tuny, což je masakr, ty kombajny v tom jezdí kolem 2, 2,5, maximálně do 3. Víc ani ťuk. Ono je tady dost slámy, ty pšenice jsou dost vysoký. Chybí tady jedna aplikace na zkrácení. Ale se nedá nic dělat. Takže výnosy tady jsou luxusní. Něco vychází jako krásná potravina, něco jako krmná. To tak je. Já si myslím, že tamhle pojedeme vysejpat akorát. Když vidím, kolik má už v zásobníku nebo v násypce. To je STS-ka. Jo, tady vždycky hledám ruční brzdu. Si člověk trošku zaskáče přes kolový řádky. Najedem si pod Péťu.
ta vysílačka zase. Akorát se musí dát bacha na výšku komínu a na rovince to většinou vychází tak nějak. Yes. Zatím si na tady tu vzdálenost navigaci. O trošičku dál. Jo, není tlačítko, ale to chce. Jo, na S-ku je lišta 735X. Takže tu má ten předsouvací vál. Dobrý. Couváme si. Pojedeme teda zpátky pod S-ko, teda pod STS-ku. Dobrý. A teď člověk musí vycouvat, protože by to jinak nešlo. Nebo na dvojízdách by se asi dalo už otočit nějakým záhadnějším způsobem dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Ale proč už umíme couvat, že? Máme tu nucený řízení, takže couvání žádný problémek, do zatáček není problém. K tomu Fenwaru já jsem teda natáčel video, který nevím, jestli už jste viděli nebo uvidíte, skejdování, akorát, že jsem měl špatně nastavený GoPro, ale vydám to video asi, no jako. Tam jsem to trošku popisoval, bylo to trošku zkreslený tím, že jsem neměl ten široký záběr. Tady je teda nový joystick, já už jsem to teda popisoval, ale řeknu to tady znova, asi jedno. Co tady přibylo, tady z boku je kolečko na nastavování tempomatu. Jo, když tady s tím hejbu, s tím kolečkem, tak tady se hejbe ta čárka na ty tempomaty. To je příjemný. Přepínání tempomatu 1, 2, otáčky 1, 2 nebo min max, jako to bylo na starších Fendech. To je tak nějak stejný. Jo, tady barevný rozhraní, trošku jinak. Tlačítko na navigaci už je tady separé, není to jako to bývalo na tom Go End a těch dvou. Tady už je prostě tlačítko na auto, tady teda z boku já si zapínám vždycky navigaci, jak jsem se přehmátnul, tak je zapínání celkový navigace. To v tom starším Fendu je teďka na boku. Dá se to pak ještě teda tady to samý tlačítko, jo, tady a tady, to je jedno. Přiřazování okruhu, zámek hydrauliky, to mám teďko zamčeno, proto mi tady všude svítí to červený i tady dole. Že jsou zamčený, mám to také vždycky na silnici, abych si náhodou tady neťuknul, protože ty tlačítka jsou docela jako, že jdou zlehka zmáčknout, takže kdyby náhodou, tak abych si třeba neotevřel zadní vrata na valníku, to bych asi nebyl pochválený, kdybych to vysypal všecko ven. Já mám tady teda držák na tablet a takové kravinky. Je tady natažený vzduch do kabiny už z výroby, což to jako je prýmová věc, my jsme to doteďka v žádném traktoru neměli natažený vzduch a to se hodně hodí, to jako na to vyfoukání té kabiny, na to vyčištění toho prachu, takhle vožně dneska třeba zrovna jezdili jsme, strašně to práší, foukne blbý vítr, když jsou otevřené dveře a hnedka plná kabina prachu, vezmu, vyfoukám, odchod, prýmá věc. No to je tak nějak jako tady teda přepínání na rádio, už to nemá rádio nikde takhle to. Asi tady může být, předpokládám, nebo je to na navigaci, ten na vysílačku, na CBčko, ale my je nevyužíváme, takže tady je to zaslepený, nevím, jestli tam dát i rádio nějaký, třeba vnější výbavě nějaký, nevím, nechci kecat. Tady klasický rádio, když se někde posunem, jo, seznam rádiovej stanic, všechno se to dělá přes display. To samé nastavování klimošky nějaký nebo něco. Tady je tlačítko teda na klimatizaci, že si můžu stupně ladit, anebo pohybem doleva doprava si pouštím větrák. To samé jsou písničky, muté, jo. Otevírání nabídky, všechno se dá buď to dotykově nebo takhle. Shodný se šestkou nebo s John Deerem, kde to je teda pod displejem. Já jedem teda pod kombine. Pojedem si tam.
Já si to přepnu na nohu. Na nožní plyn. Když se najíždí pod ten kombajn, tak aby měl člověk trošku cit, aspoň. Pak si to pod kombajnem dávám samozřejmě na ruku, jako na tempomat. Pod tu STSku musím vždycky bych měl ten komín tak nějak na prostředku, u SK trošku bokem, abych ho měl spíš u pravý části valníku. Tady nemám moc rád cipání na souvratí, když jsou takhle ještě křivý. Mě jako hodně baví cipání, když se cipá na rovince. Sekáme teda tady za bioplynkou hnedka u dálnice. Já to nebudu celý objíždět, anebo budu. To objedem. Musím se vrátit do toho průseku, ale on to vydá si úplně na stejno. Objedem to kolem dokola. Musím tady dám někam vysílat, škoda tady nelítá po kabině doleva doprava. Tak, skončil se, kde sekáme. Sekáme kousek za bioplynkou tady, po mý levý straně. Dálnice z Prahy směrem na Karlovy Vary. Rakovnicko, tam tím směrem. Na navigaci takhle. Tady si teda člověk docela skáče, tady to jako nějaké křivější. Ale si ho vyhop se ven. Přemýšlím, jestli je lepší jít v koleáku nebo vedle něj. Tady na tom poli do zajíců. Tady je jeden, dáme další. Tam byl taky. Tady to běhá hlava, nehlava. Na poskvizňovce teda většinou sypeme do koše. Je to úplně na pohodičku. Ráno teda jednu fůru, co vyšla blbě, tak jsem sypal do haly. Což mě teda jako problém nedělá, na někam zacouvat tam. Tam člověk couvá celý rok, nejenom jednou vožně. A když se tam parkou různě mašiny a tak dále, tak za ten rok tam člověk nacouvává několikrát. To je natrénovaný, v pohodě. Na odvozu teda jezdíme ve dvou. Zatím ještě letos třetí odvoz ani nebyl potřeba, nevyjel. Takže šestka teďko aktuálně mulčuje. Tady to pšeniční strniště na předchozím poli. Kde doufám teda zítra pojedu už tigrovat, zadělávat kejdu. Nebo digestát. Je, to je nějaký hodně divoký. Tohle člověk vypadnul. Tak další zajíc. Říkám, tady jich je fakt hodně. Běžel tady teda jeden krásný jelen. To bylo uchvatný. Hopsal, tak tady pak skákal přes tu asi pšenici, předpokládám. Jestli je to ječmínek tohle, nevím. Takže jezdí tady se mnou 933 s 900.
6 mulčuje, zítra teda 8.30 začne kejdovat snad už. Teda letos je to trošku zajímavý týždně tím, že ještě nám furt stojí dost řepek. Ale už sekáme pšenice a řepky teď ještě furt dozrávají. Není to k tomu k sekání, prostě ty spodní patra jsou furt zelený. Pár polí už jsme jako posekali, říkám, že ne. Začínalo se hrachama, z hrachu do řepek a z řepek se přezvolilo na pšenice, sundali se boční kosičky a začalo se sekat v těch pšenicích. Máme odhadem teď posekaných 60 a tady teď bude něco kolem 70 hektarů pšenic třeba řeknu. Jestli jim počítat dobře, jestli jsem nic nezapomněl. Tady to vezmeme doleva na cestu. Tady to teda bohužel dost lehlo. Stačil jeden déšť a potom vítr a krásně to tady lehlo. Všechno jedním směrem, takže to bude zajímavé nasekání. Si s tím poraděj. Tady ta cesta takhle v půlce trošku tady zahoupe. No, to není moc vidět tady, ale je fakt, že v tom fendu to člověk moc necítí. Teď nedávno jsem tady jel s Péťou se šesterkem. Péťa řídil, já jsem se jako spolujezdec zaskákal jsem 20 čísel do výšky. Jak ta sedačka spolujezdce není odpružená, tak jako on to necítil a já jsem tady nového psal, že se mi zvedal zadek spod sedáku. Takže, nebo ze sedáku. Ne, spod sedáku, dětskou sedačku nevozím. Tady je dobrý. Takže po silnici tady jenom kousíček. Uvidíme, kam teď kovu sklápět. To je teda moje první fůra tam z toho pole. Kolega ten už jednou odvez. Já jezdím jako druhej, takže tohle je moje první fůra tady z toho pole. Uvidíme, kam to bude. Letíme zpátky na pole, vychází nám točka tak akorát, uvidíme jak tady, ale myslím, že tady bude času teďko víc tím, že ještě jeden kombajn obsekává, Peťa ten už bude sekat teďko normálně, tak tam už to bude rychlejší, vždycky ty souvratě jsou takový trošku klidnější. Tady nám bohužel někdo driftuje furt na té cestě, ale lidi jsou různě a musí se předvádět. To samé jako tam zase se objevily nějaký spéřský nápisy na zdech. Já teda uvidím, kdy tady to video vyjde, jestli bude hodně aktuální, nebo jestli si ho nechám trošku chvilku v šuplíku. Já to mám ještě něco málo předtočenýho. Musím to nějak hezky vystřídat. Já se nechci, aby to video vycházelo se třeba po půl roce. To si udělám nějaký úplně jako video bokem, který si nechám třeba do zimy nebo to, ale vás nechci od ty aktuality ochudit. Tak uvidíme, jak se to povede. Dneska máme 23. července. Takže jako už je docela pokročilý datum. Na tu lokalitu, kde se tady ta farma nachází. Ale letos teda týdně prostě jsou trošku pozdější. To tak nějak prostě je, no. A je taková obsaštrás. Takže opatrně v kvíličku. Není kam spěchat. Kdyby to tady bylo nějaký úplně jako na krop, to není.
Tady vždycky se ukazují tabulky, jako když se vede na pole. Jakoby zahájí nějakého úkonu na tom poli. Jelikož tady nic neděláme, tak vždycky jenom křížek. Jinak jako musí se nechat, že oproti třeba tý 9-3-3, kde jako když do toho posadíte neúplně znalýho člověka, tak jako tam se vyznat v některých jako nastaveních a kde co hledat a nastavit navigaci hlavně. To je tam docela dost těžký vůči John Deere. To jako musí se nechat, že John Deere je takový jednodušší v tomhle. Tady už je to taky takový, že se na to dá přijít. Když si tady otevřem pole, tak už ty ikonky jako naznačují aspoň, co se potom má dít, když se na to zmáčkne. Takže trošku na tom zamakali, tak bych jde k lepšímu naštěstí, ne k horšímu. Takové změny jsou vždycky o ničem. Líbí se mi tady zrcátka, zvenku to vypadá ještě líp, když tam jsou ty poziční světílka. Tady vlastně jsou pozičky, že jo, v těch plácačkách, teď jsou teda složení na dopravu. Netáhá to nic širokýho, tak a líp se kouká do zrcátek přesto. Já třeba s tímhletím bojuju i na Eriksu, kde jsou taky tady ty boční plácačky, nebo výstražní tabulky, správně řečeno. A já když tam Tigra po silnici, nebo i Jokera, tak prostě do těch zrcátek není vidět, protože ta plácačka je přesně v tom místě, kam člověk potřebuje koukat, když třeba se míjí s autem, zrcátkem. Hej, se vlastně zvedle plave. A tady se vám dám občas na tom poli, no. Jinak dneska taková vtipná, viděl jsem tady Krampa s označením 400, teď nevím, jestli 50 nebo 60 nebo co to bylo. To je jako naše šestistovka je oproti tomu vagón. To byla taková krabička od Cirek. Ale asi furt lepší takovou malou krabičku od Cirek než nějakou 9 tunu. A tam je nějaká srnka. To sice neuvidíte, ale přesně mezi tím zrcátkem a tím sloupkem je v tom vzpomínaném poli, kde teda bylo žito. Tam jsem to dvakrát, nebo nejdřív se to zdiskovalo jednou, jenom aby se zaklopila kejda hnedka po sklizni. A dvakrát se to tigrovalo. Plus teda finální příprava Jokerem 8RT. Tam už je to pole přichystané na třetí řepky. Sem půjde taky řepka, takže tady teďko přijde taky zmulčovat, digestát, pravděpodobně Tigr, příprava. Aby to bylo hezky podrytý pod ty řepky, do hloubky. Byť teda s tím, jaký je tvrdo, já jsem včera diskoval taky pšeniční strniště, ale nezmulčovaný. Tam se dávala pro změnu močovina na rozklad slámy. A je neskutečný tvrdo, protože měl jsem teda disky Joker 6 HD, čili velký průměr disku, velký talíře. Absolutně to nechtělo lézt do země. A když už, tak ty disky za mnou jezdily bokem, takže já jsem jel takhle a disk za mnou byl třeba v takovémhle úlu. Takže sestavovat navigaci je neskutečný problém, protože když ty disky prostě uhybají pokaždý někam jinam, teď to kličko zase zvrátili, zase jako by, když třeba bylo trošku měkká hlína někde, tak se vrátili klasicky za traktor, pak se zase někam vyosili takhle na tom tvrdu, jako to byla prýmá věc. Ale poradil jsem si potom tak, že jsem si dozadu přidal podložky, tím jsem si pustil víc do země zadní válec, o který se to jakoby zapřelo a ten válec to nepustil úplně do strany. Trošku jsem si zúžil záběr na navigaci z nějakých 5,6 na 5,3 a pak už to docela šlo. Víš teda, když se jako diskuje ta nezmulčovaná sláma nebo to nezmulčovaný strniště, tak to vypadá hrozně, jak je to dlouhý to strniště, plus tady je ještě dost dlouhý díky tomu, že je tady strašně moc slámy, takže se trošku zvedlo to strniště. Tak to jako nebylo úplně hezká práce, nebo hezká. Je to krásná podmítka v uvozovkách, ale jak je člověk zvyklý mulčovat, diskovat to mulčovaný, tak vůči tomu je to strašný, strašně chlupatý to pole potom. Ta sláma z toho trčí teď různě, že ty drny, jak se různě otáčej, tak to kouká takhle, no jako nic hezkýho, ale z pohledu těch, co nemulčou, bych řekl, že to je jako hezká podmítka, klasická, běžná. Ještě člověk zvyklý, ale furt běhá ta srnka, už se přemístila sem. No, takže navigace, takhle, pak když se člověk vleze do nastavení,
funkce traktoru. Jo, je to všechno už tak jako sepsaný, že člověk pochopí. Nastavíš si světla, ikonka světel. Jako tady teda jako ikonka zpětného zrcátka, na druhou stranu ne, taky nevím, jak bych jako graficky znázornil zpětný zrcátko. Jo, tak to má elektricky nastavitelný. Už to není jako to bývávalo tady dole pod loketní opěrkou. U 933 třeba. Tady už je to všechno takhle. Jsou vyhřívaný, panoramatický, vyklápění. Všechno možný. Jo, pak už tady ovládání ventilů. To mají hezky udělaný. To je jako něco, třeba v 933 něco nastavit na těch okruhách. Bylo to takový nemastný, neslaný, prostě musel člověk hledat, co chce vlastně udělat. I když věděl, co chce, ale kde to najít. Jo, takže dá se tady proklikat krásně navigace, přesouvání těch displejů, co se kam dá ukázat. Nevím, jak to funguje. Jo, tak nic, tak tady to se ještě jsem úplně jinde. Tady nastavení vlastně přiřazování tlačítek, to samé, co je na John Deerech. Tak když si tady kliknem, teď nevím, jak se to dělá, asi to nikdy nepamatuju. Když si kliknu na to... To funguje? Takhle. Jo, tak se sem na zobrazí ta navigace. Loketní opěrka, ventily, motor, převodovka, vývodová řída, závěsy, spotřeby, světla, klima, rádio. A to je všechno. Takže se, musí se zpátky koukám. To není, že se dá furt listovat. Jo, a jsme zpátky na tý. Docela dobře udělaný, jako když se, tak jsem si to trošku splet, ale tím, že s tím moc nejezdím, tak se v tom občas trošku ztratím ještě. Co ten traktor teda vůbec nemá, tak je zapínání předku u traktoru, neboli 4x4. To tady vůbec není, ten traktor to má řízený, už automaticky se to připíná. Takže předek se tady vůbec neřeší, třeba když jsem vyjížděl na váhu, tak u jakýhokoliv jiného traktoru vždycky si člověk musí zapnout předek, aby to nehrabalo tam, ten nájezd je do kopce. Plus tady s tím valníkem, pak se ten traktor zlomí, tak se trošku odlehká a tak. Tady se nic řešit nemusí, je tady teda akorát uzávěrka diferenciálu. A to buď to na tom tlačítku 3 je na tvrdo zapínání, anebo automatika, která to odpovíde po zatočení kolama. Hezky udělaný, tady mají zapínání pracovních světel. Já si takhle sundám kameru. Si to bude vidět. Tady dole. Peťan to nastavil šikovně, takže na jedničku se zapínají. Když tam ten kolíbkový přepínač dopředu, tak se zapnou přední pracovní světla, a když dozadu, tak zadní pracovní světla. Pak je to teda klasický reverse. Příjemná páčka na blinkry, dobře se to drží, dobře se to hledá, když člověk potřebuje něco. Ono je, když to takhle ukážu, ono je jako sploštěla ze spoda. Do ruky paráda. No a takhle. Tady teda ten interiér, tady je to zapínání tý uzávěrky diferenciálu, tady z boku pak je tempomaty, otáčky motoru paměti, neutrál, navigace, ovládání jestli nožní plyna nebo na ten joystick. A výhled dozadu. Má to teda vyhřívaný zadní okýnko, což je takový nezvyk přes to koukat, jak tam jsou ty proužky. Má to teda vyhřívaný i těch bočních tady. Což v zimě může být prýma, než to škrábat škrabkou klasickou. Asi takhle. Máme tady večerní pokračování, nebo teď teda ne pokračování, pro nás už je to konec.
Já už vezu jako poslední fůru z pole. To pole se dosekalo a zároveň už se končí, protože 10:45. Pole se dosekalo, jak jsem říkal. Takže vidíme, kam se pojede zítra. Já jsem to chtěl natočit jako rozloučení. Tady s tím farvlogem, tím to ukončit. Takový průřez tady odpolednem dnešním. Při neděli. Tohle byla neděle. Strávená v práci. Jak teda tady ten fedík jako moc hezky svítí. To asi vidíte sami, jako tohle jak vedne. Když si člověk odmyslí tu tmu všude okolo, tak tohle jak vedne. Ještě když si rozsvítějí ty zadní světla potom, to už je úplně... Jako s tímhletím, když by se podmítalo nebo něco, tak úplně si myslím v klídečku a ty zadní teďko zasnu. Točíme doleva. Já už tohle nebudu nějak dlouho brdlovat. Děkuji vám za sledování. Pokud vás něco zajímá, ať už traktoru, kežním, cokoliv, tak pište. Hele, zrbe vrah. Víš? Pokud vás něco zajímá, pište do komentářů, nebo na můj Instagram agrofotografii, odkaz je v popisku videa. Budu rád za každý like, za sdílení mezi nějaký kamarády třeba nebo tak někam, aby se to video dostalo mezi další a další lidi. No a já se s vámi budu těšit na další video. Vidíme se u dalšího parvlogu. Já se zasnem ty světla, když je najdu. A tady to už je trošku horší potom, když zasnou. No a, jak jsem říkal, někdy příště v našem videu, takže díky moc a ahoj.